Takže čau lidi, vítejte u 11. dílu z Povídky Etérie. Jsem tady s Vodrym. Hello. A ten třetí tu není, protože nemůže. Tak a dneska si začneme. Co? Zapomněl si trošku jméno chvilku. Já jsem přemýšlel, jestli mám říct Michal nebo Vodry. Já vím. To bylo poznat. Že? No to je jedno. Dneska si začneme mod růst, neboli slepičky. Prostě rast, jdeme rád, chápu se. Yes. No já jsem přemýšlel, jestli sem přidám ještě jeden mod. Je to něco podobného jako ten růst, ty slepičky. Ale já jsem chtěl přidat krávy. Ono je ještě jeden mod s krávama. Je to úplně je to podobný nějak jako ty slepičky. Ale já jsem si spíš řekl, že zkusím jen ty slepice, protože ty slepice teda aspoň umím. A já potřebuji semínko, který nemáme, takže už mám. Jak fungují ty slepice, to je jako v bloku a takhle. No, já ti to ukážu. Nebo spíš co bude všechno potřeba, mě zajímat. No, aktuálně budu potřebovat slepice. Ne, jako že mě napadou udělat místnost, třeba jako. Ne, to. Ale tohle to stačí klidně tady takhle. Jo, ty dvě, jo. Nebo, jo. No, to ti pak ukážu. Okay. Já i tohle to má zádu, to. Ne, jsem nechtěla. Palička blbá. Tak znovu, no. Takže já si udělám pickaxe. A tady klidně ten kovr tomu. Tak, tak. Máme hezký. Tak, já teď potřebuji ještě peří a styk. Styk bych měl, ale peří nevím. Jo, peří máme taky, dobrý, už jsem se lek. Tak, ale. Mám. Ale počkej, já ti to můžu namnožit, počkej. Jo, máme to vlastně. Tak, tu máš? Tady, tu máš vedle. Tak, a jdeme hledat slepice, protože tohle je Chicken Catcher a to, mám boje na tom, boje. Na tyčce tu slepičku. Tak. To je jak ten, ty boje. Když poletíš za mnou, máš skákací boty? Mám se skákací boty. Jo, kdybych věděl, kde mám. Na Armor Sandu. Já jsem je dával na Armor Sand. Tady vzadu. Tady vzadu, tak jsou Armor Sand. A mám pocit, že ještě ty moje, jo, ty moje ještě jsou tady v Česce, dokonce. Jinak, máme to konečně na serveru, koupil jsem server. Takže máme to na serveru, konečně. Takže teď to kluci můžou hrát i bez mě. Tak, a tady někde, yes. Tímhle směrem, chápu. Jo, polet za mnou. Akrát se ti taky vyresetovaly waypointy, že jo? No, a tak to je jedno. Jo. A víš, co jsem si teď všiml? Že oni pokaždý, když se odpojíš a připojíš, tak se ti resetnou. Ale, tady je Flint Chicken. To ve... Počkej. Vemeš? A máš takhle chicken. Dobrý s tím. Prostě jenom klikneš a máš takhle chicknu. Jako pravý asi mi. Jo. A vidíš, že tady třeba vyprdla Flint. Okay. Protože to je Flint Chicken. A my teď potřebujeme co nejvíc wild chicken. Tady je třeba sand chicken, kterou budu potřebovat. Tady je další flint. Celý hejno. Tak chci říct, že nám právě Enderman vyzabil všechno. My budeme muset udělat tam ty speciální torčky. Já to, ale když je teď server, tak to můžu udělat kdykoliv. A osvětlím to, že to ani možný. Slepičky normální, aspoň něco. Nice. Takže, si tohle se vyházím, vrátím tam tu torčku. A nevím, já tady jsem tady to. Dám si pryč ten waypoint. Remove, vidím si jiný. Já se budu muset podívat do konfigu, no, těch. Ale já nevím do jakého konfigu, ale asi do
Mám 16 klasických. To vím pojď. No to je dobré. Tak, máš vajco? Nemám. To je v prdele. A to půjde, když je naspavnujem. To je pravda. Myslím, že když mě dokážeš pochnout domů, tak... Jo. Můžu někam hodit a teď nám prdnu vajco. Tak to, tak nějaký ty slepice hoď k těm, ke krávám. Kde jsou, jo, krávy jsou nahoře. Yes. Jdeme udělat pro ně samostatně spíš. To se ti, jo. My stejně ty slepice nebudem využívat takhle venku. No já vím. Ono to bude lepší v těch těch. Tak. Já tady mám... Ale já tam hodím všechny. Ok. No. Můžeš teoreticky, pak se když tak pochytuje. Tak, co my teď potřebujeme třeba na diamantou? Tam je, okej. Okay. Jo, bone meal a flint. To můžeme hodit teď. Akorát víš, co potřebuju? Rychle jedno semínko. Takže pojď sem, pojď dolů. Já si to semínko ale musím naučit, víš. To je to. Že... Pojď dolů. Tak. Píči. A podívej se sem do toho breeder. Takhle dáš flint chicken, bone meal chicken. Tady dáš seedy a už se množí. Okay. No a pak, když to dáme třeba sem do druhýho, tak ten růst vlastně generuje ty itemy, takže teď jsem tam dal sand, takže se tam bude generovat písek. No. A třeba tady, když dáme log, tak máme nekonečno dřeva. Okay. Takže třeba tu stromovou farmu nepotřebujeme. To já jsem zatím hodím. Vlastně teoreticky mi tu stromovou farmu ale fakt nepotřebujeme. Teď mi to tak došlo. A já těch breederů asi udělám víc. Takže hej kámo, já si jdu dojít pro ten obsidiánový pickaxe. Já ho budu muset nosit u sebe, protože já nechci furt ničit s tou paličkou, víš, protože pak to musím zadělávat. Takže já si fakt udělám možná manilion pickaxe. Se skočím dobít jetpack aspoň. Jo, takže. Tak, tady teď máme tyhle ty slepičky. Co potřebujeme ještě? Že jo, to nám dělá iron. Teď potřebujeme yellow slepici. Ale yellow slepici nemáme, protože potřebujeme vajíčka. Teď nevím, do čeho se to dává do piče. Sam nahoru, do separátoru. Here. Jo, ty vás to nemohu najít. Separátor. No, aktuálně na... Co teď čekám, tak je... No? Jo, hydrogen. Jo, to se dává to pod ten hydrogen, no, na pocit. Jo, dělal to bone meal, slepici, nevadí. Někdy to nevyjde, no. Já nevím, kolik je na to šance, no, na tu slepici. Aby se, nevím, povedla, I guess. Jo, jaký je položený generátor? Počkej, na EMC. Já mám 4, Kaja má jedničkovej, ale jedničkovej je teď můj, protože jsem ho omylem vykopal. Já vám spíš udělám lepší ty generátory na EMC. Ok. Mm-hmm. Ať máš i ty, protože ty vím, že ty nemáš. Takže... Ty nemáš. Jsme to, ale zmizelo to. No, ty nemáš generátora. Hele, maximálně, který můžu koupit, tak je trojkovej, pojď sem. Já vím, že jsem pokládal jenom ten panel, to je jediný. Jo, pojď takhle sem. Tak, já položím tady to a ty si polož takhle sem, jak stojíš, tak tenhle stem. Tak. A teď ty to, teď vidíš, jak ty to generuje EMC vlastně v rohu. Jo. Nahoře. Yes. No. Tenhle ten si pak zničí Kaja a položí Kaja.
Tak a já se nechám zase generovat EMC. Já to aspoň můžu apkovat, já aspoň můžu zkusit, jak je ten server výkonný. Jo. Já ještě musím zajít do Nedru, protože tam jsou slepice taky. Jo, ty vole, na to jsem zapomněl. Já jsem říkal do Nedru, že? Proč jsem teda skočil do Edru? Teda do Edru. Do toho druhého. Mně se neptej proč. Obtain a Rotten. Rotten ten. Rotten IQ, OK. Jo, z toho se pak jo, to vím. A to zatím nevyhazuj, to si nech. To někam hoď. Já to hodím pod ty sobě. Jezes, to hoď. To se nám bude actually hodit. Dvě pozbíhat. Tak, teď si hodím klasický vajíčko a dandelion flower, die teda, tak mám yellow chicken egg. A teď, budu mít štěstí a bude z toho malá slepice nebo ne? Jo! Dobrý. Jdu za tebe. Tady ukrav. A tady sbírám, já nevím, kde jsou. Jo, tady je. Já dám se... Kde jsi ty svině? Ty slyším. Jo, máme... Tam bylo ještě dvě slepice někde. Tamhle, jedna někde. Máme iron. Tady jsou ty svině. Tady? Tady. Jo, já teď jenom potřebuji počkat... Yes, 16. Já potřebuji jenom teď počkat, až vyroste ta. Ty bude další majíčko. Já si jdu nakoupit, kámo, seedy a jdu nakrmit tu slepici. Aby vyrostla. Kde máš tu věc na slepice? Mně se to tady už zničilo. Já pak asi na... klikám! Aj kurva, jsem chtěl vzít ten sport. Tak chci říct, že sežrala z taxídu a nic. Ne. Tak nakoupíme další dva staky. Už je velká. Oh, hurá. Give me this. Tak. Teď musíme namnožit iron a yellow. Yes, a tím pádem nám vznikne gold chicken. Pak potřebuju. Jo, já potřebuji ještě červenou, to je. OK. Slepice. A doufej, že na first try? Yes! Kámo, teď mám štěstí. Protože když jsem to hrál mimo na test, tak mi strašně dlouho trvalo, než jsem z těch vajíček něco dostal. Aha. A teď to mám na first try, kámo. A ten... šikovná slepice. Jenom sežrala stak a něco. Otvora. Tak, teď potřebuju... Jo. Červenou a sand. Na to, aby byl... redstone. Tak, a na glass potřebuju pak... Jo, nether quartz, který jsem našel. Nether quartz, jo. Okej. Okay. Okay. Ale stejně, já bych chtěl pak, ale to si pak když tak udělám já. Že já ti pak i něco potom ukážu, co se dá se slepičkama dělat. Ale jo, zatím bychom měli začátek tady toho módu. A já už bych to sem ukončil, takhle u slepiček. Takže jo, díky vám, že jste koukali, zanechte like, odběr, koukejte se mě nadále, zatím bye bye. Bye-bye.